zavřeli tu výstavu. Informace, které se dostanou k Plzeňanům a lidem okolo, se ještě lidé víc budou zajímat na těch panelech je a těším se, že to bude taková věc nejenom, která povede k větší edukaci, ale k tomu, že to srdce pro tu katedrálu bude být intenzivněji a s větší možná pravidelností rytmu. Děkuju. Dobrý. Daný datum. No, na podzim roku 2015 vlastně vyšla ta výzva na podání těch projektů a to muselo být v březnu 2016 hotovo. Takže tam nebylo mnoho času a týkalo se to i jiných národních kulturních památek. Takže to byl jako velký fofor. Potom to dva roky leželo teda na ministerstvu, nic se nedělo. A po dvou letech nás oznámili, že byli jsme schváleni, vybráni, takže v červnu 2018 se začalo. No a vlastně v květnu 2020 jsme skončili, čili přesně 3 roky. Okay.